vítám lidi váci u dalšího videjka. Možná jak už můžete číst názvu, tak si řeknete, kurňa, co to zase bude za video. Tak, věc je ta, že vlastně od čereška mám nový kolo. Jo? Bylo takový štěstí, šli jsme takhle po městě a našli jsme kolo. Je funkční, takže toto jsem rád. Nezajímá víceméně, jak vypadá, ale jak pojede. Proto jsem se dneska rozhodl udělat takovou túru, udělat takový challenge, nevím, jak se vám takovýhle content bude líbit. A tady, jak můžete teďka vidět na mapě, pojedeme odsud z Bradfordu až do Shipley. Což je asi na kole takových půl hodiny by to mělo být. A dneska vlastně teda v Shipley má vlihnutý jeden urbex, takže rovnou vyzkoušíme, jak na tom vlastně tohle kolo bude, jak to zvládne. Je to silniční kolo, takže je to víceméně kolo stavěné na silniční provoz. A vlastně v tomhle dnešním challenge pojedeme z Bradfordu do Shipley. Takže já jsem sám zvědav, jak to dneska dopadne. Uvidíte to všechno z přední kamery, uvidíte i přímo cestu. Takže myslím, že to bude dost zajímavý. A ještě takhle na úvod, pokud byste chtěli další takovýhle šílené věci, tak nezapomeňte zajít dolů pod tímto videem odběru, kde je i zvoneček, tak budete aspoň informovaní o nových videích. A pokud se vám takovýhle videa líbí, nebo i to, co natáčím, tam můžete zanechat like. Jo, to bylo jenom něco krátce na úvod. A dneska se půjdeme podívat, takhle si půjdeme oblídnout to kolo. Takže ano, tohle je přímo kolo, na kterém pojedu. Je to celá takový zajímavý srandovní, ale to nezáleží, jak vypadá, hlavně aby jelo. Máme připravený víceméně i stativ, takže uvidíte to víceméně i z přední kamery. Máme světlo, máme košík, kdybychom na něco potřebovali. No nic, já se jenom připravím a pomalu jistě vyrazíme na cestu, takže si užijte toto video. Takže teďka jsme ujeli asi takových 10 minut. Jste pěkně zadechaný, když jsem takový 2-3 roky nebyl a jezdil na kole. Takže máme před sebou ještě takových 20 minut, řekněme, dobrých. Takže se vidíme určitě ještě po cestě. Takže teďka máme další vstupku o 5 minut pozdějiš. Dojel jsem tady na takovou dálnici Canal Road. Nachází se u jednoho velkého obchodu. A musím jako říct, že absolutně se vyřízený. Úplně jasno v krku. Dokáže to pěkně zabrat, když člověk 3 roky nejezdí na kole, ale jako... Jo, za ní to nechtě zvládám, ale radši se mám takové přestávky, protože jak říkám, 2-3 roky jsem nejezdil na kole a fyzická není úplně jako fit, ale je to takový challenge. A uvidíme, jak se s tím posunu dál. Takže vidíte, teďka jsem tady u nějakého obchodňáku Smith a jo, pokud se dávám pauzu, tak minutku dvě a vyrážím opět na cestu. Vítám z dalších 10 minut později. Jo, mě si říkáte, tak mělo to teda půl hodinky a ty už jedeš přes půl hodiny. Tak bude to, že si dělám zastávky a navíc ten terén je úplně všelijaký, není to tak, jak bylo napsané na mapě, takže někdy se jde kopce nahoru, někdy kopce dolů. Teďka jsem asi, řekněme, 3 kilometry před Shipley. Takže se sám těším. Tady mezi tím, co dělám zastávky, tak to bude i mapy, kde se aktuálně nacházím, abyste viděli. Je to docela velký challenge, ale zkusím, jak se vám bude líbit třeba tohleto a není problém, příště uděláme nějaký další challenge, někam třeba dál. A myslím si, že by to mohlo být dost zajímavý. Takže si užijte cestu a já vyrážím kupředu. Mezi tím nějakou veverku jsem tady našel. Se tamhle hraje. A to už jsme asi tak 2 kilometry před cílem. A hned tady před cestou přiběhla vyverka, no. Takže někdy i zajímavé zážitky. No nic, pokračujeme dál. Takže už jsme dojeli se do Shipley a byl jsem u ty opuštěný docela zajímavý budovy. Ale více tak, že se tam nebyla jak dostat. Takže teďka to mířím dál směrem zpátky domů do Bradfordu a uvidíme, jestli ještě něco najdeme.
Tak vyjíždíme do Heaton Village, což už je část Bradford. Sami se můžete podívat. A vidíte, welcome to Heaton Village. My jsme tady, já ještě potřebuji si někam zajít pro pití, protože mám absolutně vyschlo v krku. Takže upřejmě ještě nějaký shop. A ještě mám najít jednu budovu, která je taky opuštěná. Takže uvidíme, až tam. Takže teď jsem momentálně už zpátky v Bradfordě. Musím říct, že cesta byla na mě docela dost, jako bylo to těžký. Nakonec stejně z těch obou dvou budov, kde jsem se šel podívat, nebylo nic, protože hold, není tam možná se dostat. No a teďka momentálně mířím domů, jsem dost unavený a vyčerpaný. A já jsem si ještě takhle koupil nějaký pití, jinak jsem si koupil i stírací los. Mohu říct, že jsem vyhrál. Ne, nebojte se, nevyhrál jsem ty miliony, vyhrál jsem asi jednu libru, což je 30 korun, necelých, ale i tak jsem rád. No a to je asi dnešní takový challenge, bych řekl všechno. Pokud byste chtěli něco podobného, tak nezapomeňte zanechat like u tohoto videa. A možná vím o jedné challenge, takže uvidíme, je to čistě na vás. Takže to je ode mě všechno, já vám děkuji. A já teďka mířím momentálně domů a těším se zase příště u dalšího videa. Zatím ahoj.